Devastuje? Chává to vytačilo lodi. Některé z vás jsou byste dávno do pekla. A jak je známo, co peklo zbaví vám nedovrátí. Měli bychom rozsvítit zámek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zámku svít! Vynikající. To bychom měli zase zámkem svítit celé Hrušovany.
Pekelní uvolněnci, zatarazte mu cestu! Když Mikuláš naděluje, čertík za ním poskakuje. Kurň svoje černé oči, vidlím oca s přivotám.